přeskupujte do mezistátního vlaku Eurolight číslo 458 Copernicus společnosti České dráhy směr Leipzig, který odjede ze 6. nástupiště. Please change to the international Eurolight train 458 Copernicus of the company České dráhy to Leipzig Hauptbahnhof on platform 6. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili do mezistátního vlaku Euronight číslo 458 Copernicus společnosti České dráhy směr Leipzig, který odjede ze 6. nástupiště. Vlak je připraven k odjezdu. Attention please. Passengers are requested to change promptly to platform 6 and board the international Eurolight train 458 Copernicus of the company České dráhy to Leipzig Hauptbahnhof. The train is ready for departure. Mezistátní vlak Eurolight číslo 458 Copernicus společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau a Leipzig odjede ze 6. nástupiště. Pravidelný odjezd v 18 hodin 27 minut. Ladies and gentlemen, on platform 6, please board the international Eurolight train 458 Copernicus of the company České dráhy to Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau. And Leipzig Hauptbahnhof scheduled departure at 6:27 p.m. Osobní vlak číslo 8.